Hamburg se stal mým druhým rodným městem. Tam v 90. jsem vracel do Hamburku v této pozici, tak se kluci divili a byli rádi a říkali, když ty seš hamburák náš. Obchodáci z těch podniků byli králové a ta doprava byla trošinku popelka. V 90. jsem vyhrál konkurs, když jsem představil svým kolegům v Hamburku, jak by bylo ideální propojit československé hospodářství a využívání přístavu Hamburg. Vlastně ty prachy leží v té dopravě, tak já si myslím, že sport by měl sehrát důležitou roli v jakýkoliv profesi. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Coffee and Logistic a dneska mám opět významného hosta za mikrofonem. Je to Bohumil Průša. Bohumil Průša je významná osobnost v oblasti logistiky a námořního obchodu v České republice. Bob působil jako vedoucí pražské kanceláře Hafen Hamburg Marketing, kde byl klíčovou postavou od jejího otevření v roce 1990 až do svého odchodu do důchodu v roce 2017, 18? 16 prakticky a ještě jeden rok jsem sloužil jako poradce. Jo, a pořád sloužíš. Ne už jako přímo na Hafen Hamburg, ale samozřejmě snažím se být ve svém věku pořád aktivní. Celý život, a jde to vidět na tobě. Jo, celý život děláš mezi lidmi, tak přece to během penze neopustíš. Přesně. Jinak Bob se zasloužil o úspěšné propojení přístavu Hamburg s Českou republikou a Slovenskem. Takže myslím si, že není úplně tak, co dodávat. Samozřejmě ty k tomu můžeš dodat spoustu asi svojich ještě rolí a pozic a zaměstnání, které si měl možná i předtím, velice zajímavých, před tím rokem 1990, tak na to bych se rád zeptal, ale ještě se tě zeptám, jestli si vzpomínáš, kde jsme se poprvé potkali. No, vzpomínám si na golfu, ale myslím, že poprvé to si byl ještě ve funkci z ostravské firmy Vítkovice, že jo? A bylo to u Lucky Palietové na Speedchainu. Jo. Krásné akci. Jo. Tam jsem byl za Vítkovice ještě, no. Ale už jsme koketovali tehdy jako s přístavem. Myslím, že kdybych si šáhnul do šuplíku tady pracovního stolu. Ne, takže mám tu tvoji vizitku s poznámkou, jo. že jo. OK. Co pro tebe znamená logistika? Protože celý život tě provází. Tak já nic jiného neumím. Ne, to říkám taky. Já jsem vlastně po střední škole zahraničního obchodu Reslovce jsme v roce 70 po maturitě jsem nastoupil v Čechofraktu. Tenkrát byl monopol zahraničního obchodu, takže Čechofrakt byl jedinej, dřív se tomu řeklo zasílatel, že jo, špeditér, měli jsme tam starší pracovníky ještě z dob první republiky Vočenkra, kteří používali slovo špeditér. My jsme potom používali zasílatel. No a dneska vlastně zasílatel je logistik. Jo, tak to je ten vývoj. No a prakticky jsem, když to takhle spočítá, tak jsem přes 50 let už aktivní v logistice, ve špedici, to je převážně té námořní špedici. Takže člověk, myslím, že za těch 50 let musí něco pochytit. Takže vlastně ty si zakládal kancelář Hamburgu v roce 1990. 90. A předtím si působil v Čechofraktu. V Čechofraktu, a jelikož jsme tady měli úzké vztahy s Hamburkem a po těch revolučních změnách, ekonomických změnách v těch 90. letech Hamburg vypsal konkurs na zastoupení přístavu Hamburg tenkrát pro Československo, protože Hamburg vlastně tradičně pro lokalitu střední Evropy byla brána do světa též. Už tehdy bez té kanceláře ještě. Jako... Určitě, že jo, samozřejmě v rámci socialistického hospodářství se preferovaly
přístavy RVHP jako polské, jugoslávské, ale v určitých momentech se musel využívat drahý tenkrát za devizi kapitalistický přístav a v těchto případech Hamburg byl ten nejdůležitější. Ta tradice už od dob západní drahý přístav tedy. No, tak Hamburg už za dob vlastně od dob Karla IV. Je považován takový ten český přístav, že jo. No takže v 90. jsem vyhrál konkurs, když jsem představil svým kolegům v Hamburku, jak by se tedy měli chovat, nebo jak by bylo ideální propojit československé hospodářství a využívání přístavu Hamburg. Ale co je zajímavé, to bych tě chtěl říct, jak jsem říkal, že jsem studoval Reslovku, střední ekonomickou školu, a my v roce 69 jsme měli němčinářku, která měla dobré vztahy v Hamburku a my jsme tenkrát měli takovej ten družební stav s jedním gymnáziem v Niendorfu, což je část Hamburku. Takže já vlastně, a měli jsme výměnu, kluci z Hamburku nebo studenti z Hamburku byli u nás v Praze, u nás bydleli a my jsme v 69. vycestovali na týden do Hamburku s naší třídou. Získal jsem, to jsem byl poprvé v Hamburku, získal jsem si kamarády, s kterými si dopisoval jsem se, takže moje vztahy k Hamburku vřele vlastně se datují od roku 69 a bylo zajímavé, když jsem tedy získal tu pozici zastoupení přístavu Hamburg pro Československo, tak neustále jsem byl samozřejmě v kontaktu i s kolegy tenkrát s těmi studenty a bylo to i mě trošinku nápomocno, protože oni se dostávali i do zajímavých funkcí a vlastně jak se říká, ten svět je malý, bylo to tak propojený, že vlastně Hamburg se stal mým druhým rodným městem. Jo, že už vlastně na škole si zasel pod houbí pro svoji budoucí kariéru. Nevědomky, ano. Nevědomky a pak, když jsem prakticky v tom 90. jsem vracel do Hamburku v této pozici, tak se kluci divili a byli rádi a říká, teď ty seš Hamburák náš. Jo, to tak bývá, že většinou nebo někdy člověk dělá věci, o kterých jako si říká, proč je dělám, nebo proč to vlastně jako kdyby probíhá a pak najednou zjistíš v budoucnu, vlastně to mělo nějakou návaznost na to i budoucí působení. No a tehdy, když za tebou přišel Hamburg, tak a chtěl po tobě nějakou strategii, nebo jako... Tak on já jsem se přihlásil do toho konkurzu. Ty jsi přihlásil do konkurzu. Do konkurzu měl jsem tam samozřejmě podporu svých hamburských kolegů, s kterými se pracoval, kteří mě znali a tím pádem jsem měl v uvozovkách trošinku ulehčenou situaci, protože jak dobře víš, Hafen Hamburg marketing propaguje, zastupuje celý přístav, který se skládá tedy z mnoha vzájemně konkurujících se firem, ale zastřešuje to Hanzovní město, Freie Hansestadt Hamburg. To znamená, že vlastně my jsme zastupovali svým způsobem i město a město Hamburg bylo od roku 90 i partnerským městem Prahy. Vlastně prvním, zase řeknu, tím kapitalistickým městem, který si Praha zvolila za partnerské město po roce 90. Ale mělo to taky to zázemí, že jedno hamburské nakladatelství podporovalo Václava Havla v Dizentu. To znamená, že Dizent měl velmi vřelý vztah k Hamburku jako internacionálnímu městu a my jsme vlastně ještě byli společně i s dřívějším primátorem Jardou Kořánem v Hamburku, kde se podepisovala tato partnerská dohoda. A tehdy teda v tom výběrovém řízení, protože tehdy se moc necestovalo, že jo, před tím rokem 90 tak jak si
ty měl ten ánung o těch přístavech, krom toho Hamburku samozřejmě, protože když jsi šel do toho, s čím jsi šel do toho výběrového řízení jako tehdy? Já jsem vlastně v rámci Čechofraktu pracoval i určitou dobu let v Hamburku v afilaci Eberhard Clemens v Hamburku a velkou část vlastně mé náplně práce byl import do Česka a Slovenska, nebo do Československa a tím pádem vlastně jsem si vytvořil i obrázek a určité partnerské vztahy, tak jsem měl trošinku přednost před některými českými žadateli o tento post a samozřejmě v uvozovkách bylo to i výhodnější, než sem dosadit nějakého tedy třeba hamburského zástupce, nejen finančně, ale hlavně já jsem upozorňoval na tu mentalitu. I měnící se mentalitu, složitost vlastně přechodu z toho monopolu zahraničního obchodu na volnej soutěžící trh v logistice. A to asi to jako zvítězilo, tato představa, jak velmi, nechci říct elegantně, ale rychle vlastně překlnout tuhletu, dalo by se říct, revoluční dobu, změna těch vztahů a podobně. A jsem rád, že jsem mohl tedy aktivně v rámci jako vedoucí zastoupení hamburského tomu napomáhat. Změna té etiky, že? Protože ty lidé třeba pracovali v rámci jednoho podniku a během roku vznikaly nové firmy a tyto lidé byli vzájemně konkurenti. A málo lidí s tím umělo jako s tímhletím fenoménem pracovat. To bylo v tom roce 90, kdy se po revoluci vlastně se začalo přetvářet vlastně ten celý biznis. A ty vlastně, u toho vlastně byl. No a vytvářela se taková nová stavovská špeditérská společnost, jo? Protože ti vznikali, byly tady, začaly vznikat i zastoupení námořních rejdařů. První byl Hapag-Lloyd, pak po něm Maersk, a všichni tyhle ty vycítili, že musí být am Ort und Stelle, jak říkají Němci, že prostě musí být co nejblíže těm svým zákazníkům. Že jo, nestačí jet služebně a tenkrát ty obchody v rámci monopolu si dělali velmi jednoduše. Nastavil si jednu PZ-ku, jeden kontakt a měl si prakticky celý trh pod sebou. Ale tím, že se to vlastně rozdrobilo v těch 90. letech, tak to cestování a osobní vztahy byly velmi důležité. Jak to tehdy probíhalo? Co obsahovalo být šéfem kanceláře Hala, jako vlastně... Hala ne, ale marketing. Je jeden z těch přístavních podniků vlastně celého přístavu Hamburg. Co to představovalo samozřejmě jedna z těch záslužných akcí, který Hamburg dělal prostřednictvím naší reprezentace, bylo, že jsme si vybírali s firem mladé špeditéry a nabízeli jsme jim třeba výjezd do Hamburku, který jsme financovali. To se, myslím, ještě děje dodnes, zájezdy takzvaných mladých špeditérů a z Česka a Slovenska. A to vlastně bylo velká škola, že se vlastně nejen osobně potkali někteří lidé, špeditéři, i třeba ty starší, viděli poprvé námořní loď na vlastní oči. Jo, takže tohle byla jedna z těch akcí, která je i dodnes. Pomáhali jsme i zakládat prakticky díky našim kontaktům reprezentace pak po nás v Praze byla založena v Budapešti, v Drážďanech, kde jsme tedy měli tenkrát ty kolegy z NDR, že jo, ale tak i tohleto jsme vlastně pomáhali s našimi kontakty, našim hamburským kolegům tyto reprezentace bez větších potížích zakládat. A ty si vlastně
přišel do styku i s takovým tím politickým asi prostředím. To bylo daný tím, že co se týče Prahy, že bylo právě partnerský město, ale samozřejmě, protože tenkrát ty obchody se dělaly i s tím zázemím politickým, těch přeměn, těch hospodářských, tak my jsme, já jsem do Hamburku s Karlem Dybou, měli jsme prakticky všechny primátory, jsem měl v Hamburku na návštěvě. Tenkrát vlastně byla ještě federální vláda, takže jak zástupci české, nejenom federální, ale české vlády nebo slovenské vlády, protože další fenoménem bylo, že my jsme pořádali takzvané hamburské večery, Hafenabend. První Hafenabend vlastně byl při založení naší reprezentace, to bylo v prosinci 90 a to bylo tenkrát v Interconti. Příští rok, následující rok byl i v Bratislavě tento Hafenabend a i tento fenomén se koná každoročně a je to tedy velké setkání zástupců hamburského hospodářství se zástupci našich zákazníků z České a Slovenské republiky a samozřejmě jsou i přizváni ministr dopravy z Hamburku, přijíždějí zástupci senátu a podobně. Takže to je jedna taková ta velká, dalo by se říct, taková vlajková loď. Tradice, která se zachovala. Která se zachovala, hamburský Hafenabend, ale pro mě byla ještě jedna akce milejší. Když vzpomenu ty začátky těch 90. let, kdy se budovala ta stavovská etika, naše špediterská, logistická, tak my díky i těm finančním prostředkům, který jsme naše reprezentace dostávala, tak jsem založil takzvaný štamtyš. Začali jsme se, první štamtyš byl v listopadu 91 a byl v Truhlářské ulici restaurace Magdalena Rettigová. Nevím, jestli ještě existuje, myslím, že vůbec už ne. To nic neříká. A štamtyš znamená co? Štamtyš je prakticky setkávání, je to pojem tedy z němčiny, ale Stammgast, jako stálej zákazník v hospodách, že jo. A ty štamtyše i v Hamburku nebo v různých hospodách se vlastně setkávali přátelé pravidelně, aby si jako povídali. A tento duch, ten hanzeátisch duch jsme přinesli do našich štamtyšů a vlastně to jsem pozval zástupce těch nejdůležitějších špedičních firem, jak jsem řekl, byli už tady zástupci významných rejdařů Hapag, Maersk, ale samozřejmě rádi přijížděli i z ciziny nebo z Hamburku nebo z Německa nebo zástupci dalších rejdařů. Získalo to na určitý oblibě a pamatuju si, že na tom prvním štamtyši se jedlo à la carte, ale v této restauraci Rettigový měli výbornou kachnu. A převážná část si objednala kachnu a ta kachna se potom stala synonymem těchto štamtyšů, že už se neříkalo, že je hamburský štamtyš, ale říká se tomu kachna. Tak jo, štamtyš hamburský. To se převedlo až do Polska na vzpůlnou kačku, ne? Přesně tak, protože začalo vlastně, to v Praze? Já nevím, jestli to přímo jako navazalo, ale ta tradice těch kachen, pak jsme to dělali v různých restauracích, nyní jsme ustálili díky dobrému servisu v Malostranské besedě a myslím, že můj nástupce neustále jako pořádá tento štamtyš, kachnu a je to tedy, pro mě to bylo milejší než ten hamburský Hafenabend, to byl takový ten velký, ale tohle to je
60-80 lidí. Jo, a opravdu je to jako poděkování těm nejdůležitějším partnerům a je to ten Stammtisch. A ještě vlastně to bych chtěl dodat, že v rámci toho Stammtische po pár letech jsme, protože mám určitý takovej ten sportovní duch, tak znáš jako síň slávy, Hall of Fame, jako v NHL a podobně, tak jsem si říkal, Helgo, to proč bychom nemohli taky udělat nějakou síň slávy v rámci našich logistických, špediterských vztahů. A tak jsme, ale teďka ti neřeknu, ale už to jak drahne let, jsme jako reprezentace založili síň slávy a u příležitosti této kachny, Stammtische, vždycky jsme vybrali 4-5 lidí, kteří opravdu se zasloužili o zlepšení těch vztahů špediterských s přístavem Hamburg a dali jsme nějaké malé dárky, ale byli už uvedeni do síně slávy, tak to je takový hezký fenomén. A utužuje to samozřejmě tu stavovskou etiku. Jo? Myslím, že tyhle ty akce v celém tom vývoji té stavovské etiky v té špedici v těch bouřlivých letech 90. Přispěly aktivně k té dobré situaci, doufám si tvrdě, která je v rámci naší logistické branže i nadále. Myslíš si, že tady ty aktivity, co se týká reprezentace těch přístavů, samozřejmě Hamburků v tvojím podání, tehdy v těch 90kách po té revoluci formovali tak trošku i český biznis, ta logistika, jako ve spojení s těma firmama a společnostma, protože se najednou jako otevřely brány do světa, ta logistika podle mě teda musela hrát jako obrovskou roli a v tom marketingu obchodu z toho pohledu těch přístavů, které zase měly co přinést jako a v podání tvojí role, tak asi se hrálo obrovskou roli ta logistika s tím biznisem společně. Já si myslím, že máš pravdu, že to jako ta přeprava získala trošinku více na váze, protože dříve, vrátím se k tomu monopolu zahraničního obchodu, prakticky business, obchodáci z těch PZT nebo i z těch podniků byli králové a ta doprava byla trošinku popelka. A ty dobře víš, jako odborník v dopravě, že vlastně ty prachy leží v té dopravě, že ty pračky nebo ty produkty jsou celosvětové prakticky skoro na stejné úrovni. Ale nejdůležitější je, jak to dostaneš a za jaký peníze z bodu A do bodu B. A to, myslím, pochopili v těch 90. letech, začala vlastně to sebevědomí těch špeditérů, těch zasílatelů, těch logistiků stoupat, protože si díky těm různým akcím a těm kontaktům uvědomili, že ta poptávka v tom zahraničním obchodě je v dopravě, že ty prachy jsou v dopravě. Takže díky tomu, myslím, ta doprava získala tu úlohu i v podvědomí těch obchodáků, jakou si zaslouží a jakou měla i dříve, já nevím, v té oblasti, kde byl volný trh. Když se řekne marketing, obchod, tak co se ti vybaví, když jsi mluvil o těch vztazích, že jo, a tady těch jako lidech, těch štamgastech, Stammtisch, že jo, akcích a tak dále, tak asi ty vztahy a tady ty věci, že jo, v tom marketingu. Určitě marketing, vlastně ty prodáváš nějaký produkt nebo nabízíš produkt a musíš znát jak psychologii toho kupujícího, tak tu psychologii, to postavení toho prodávajícího. A to je právě výhoda, pokud zahraniční firmy dělají své, já nevím, zastoupení v zahraničí, tak já se domnívám, že je vždycky lepší pro ten biznis, když si vyhlédnou odborníka nebo člověka z té lokality, který je, než aby sem přijel v uvozovkách
cizinec a začal nějak poučovat, nebo to, protože sám dobře víš, jak je těžký se dostat do myšlení některých lidí, že určitý situace v určitých regionech mají historický vývoj, dlouhodobý vývoj a to ty lidi, kteří přijdou ze zahraničí, nemusí znát nebo nemusí pochopit. Takže vlastně, když zase vemu konkrétně zastoupení Hamburku, jak jsem říkal, bylo první z těch západních přístavů, přicházeli potom další, přišel Rotterdam, který šel podobnou cestou jako Hamburg, ale tradičně tady byly i zastoupení polských přístavů, s kterými jako špeditéři měli, nebo firmy měly dobré vztahy, zastoupení tenkrát ještě jugoslávských, pak rozdělení slovinských, chorvatských přístavů. Takže tady vlastně, a nesmíme zapomínat, že na začátku těch 90. let i východní část sjednoceného Německa, přístav Rostock, měl taky svýho zástupce. Třeba, že jo, taky. A Sassnitz a podobně. Takže vlastně to byli v úvozovkách naši konkurenti, ale dalo by se říct, že i aktivitou nás jsme se naučili s těmi stýkat, mluvit a prakticky, nechci říct rozdělit si trh, ale pochopit to, že nejsme na nějaké válečné stezce, ale hlavním společným zájmem naším je spokojenost zákazníka. A zákazník kultivovat to prostředí. Přesně že? Taky tak. Jako... A zákazník to ocení, když netlačíš hodně na pilu, když jsi otevřený, mluvíš vlastně, hele, tohleto mohu udělat, tohleto nestačím, to se když tak obrať, ale rád ti, když tak poradím, tak tohleto dobrý zákazník tohleto ocení. Jo? A v budoucnu prakticky tobě dá šanci říkat, ty jsi se ke mně choval korektně, tak proč já bych nebyl korektní taky. My jsme u tebe dneska v kanceláři. Ty jsi mě vzal do své kanceláře. Už včera vlastně jsme jako za tebou tady přijeli a nám je jako tady dýchla jako obrovská jako taková, nechci říct historie, ale v podstatě máš tady sbírku tolika věcí za tvoji jako kariéru, od obrazů, od trofejí, od fotek, až po tenisové rakety v podstatě. Jako největší kancelář s největší sbírkou, kterou jsem jako kdy za můj život teda zatím jako viděl. Takže ty si vlastně neseš jako i tu svoji roli vlastně pořád sebou, máš ji doma před očima. Co to s tebou dělá teďkom jako v důchodku v podstatě, nebo v takovém jako tom už nepracovním módu, když přijdeš do té kanceláře a teď vidíš, prostě to jsou, i to je spojené jako s tvým celkem kariérním úspěchem celoživotním, tak co to s tebou dělá? Jako když... Ale za těch více než 50 let biznise nějaký ty artefakty nazbírá, že to jsou všecko vzpomínky, protože ten prožitý život špeditéra býval a je vždycky a bude, doufám, bohatý. Takže když se tady podívám na různé upomínky a obrazy, tak si vždycky vzpomenu na svoji část profesního života. Rád jsem sbíral nebo sbírám plakáty námořních rejdařů a spojení a některé vlastně plakáty, které se dřív dělaly třeba spojení Hamburg-Amerika, že jo, první odplutí, transatlantic spojení. Tak jak vidíš, tak to jsou plakáty, já bych to přirovnal, když Alfons Mucha maloval třeba ty plakáty na různé divadelní představení a podobně. Takže je to kus tedy uměleckého zážitku nebo umělecké tvorby a má to spojení něco s tou branží. No a říkám, když celý život neděláš nic jiného než námořní logistiku, tak co by si chtěl kolem sebe být. No a jak jsi zmínil, protože jsem tedy od malička sportovec a sport pořád podporuju a snažím se i ve svém věku
aktivně sportovně působit, tak za ten svůj život taky pár těch pohárků a těch chytačů, lapačů, prachu získáš. No, kdyby pár, jako, kdybyste se, vážení diváci, jako rozhlédli tady v kanceláři, tak to není pár, to jsou desítky pohárů, ale to mě přivádí na myšlenku se sportem. Jak pro tebe, co sport, protože ty jsi obrovský fanda do sportu, zároveň aktivní sportovec ještě pořád, a jakou roli z tvého pohledu hraje ten sport a biznis třeba? Tak od malička já tvrdím, že vlastně sport a děti by měly od malička sport pěstovat, protože to vychovává v člověku určitou sebekázeň, respekt ke kolektivu, takového sociálního ducha, nehledě na to, co se týče vlastního těla, že to prospívá, že jo, pohyb. Takže já jsem od malička, jako každý kluk, fotbal jsem hrál jsem hokej, ke stáří, tedy než jsem potom, když už ty kontaktní sporty trochu víc bolely, tak jsem se dal na tu individuálku, to znamená tenis a golf, ale pořád vlastně potkáváš ty své kamarády, ať už z mládí, nebo potkáváš nové, mladší ročníky, tak já si myslím, že sport by měl sehrát důležitou roli v jakýkoliv profesi. A samozřejmě, když máš toho sportovního ducha, tak i v rámci naší branže třeba celá řada lidí si vzpomene náš tenisový turnaj Hafen Hamburg Cup, který jsme 25 let organizovali, souboj čtyřher v tenise byl velmi oblíbený mezi kolegy v námořní a logistické branži a doposud teďka my děláme golfové turnaje, zúčastňují se různých golfových i tenisových turnajů, které organizují už jako mladší ročníky, a nebo pomáháme organizovat některé golfové turnaje v rámci zase naše, ať už je to logistiku nebo námořní, máme krásný golfový turnaj RNC, takový pohodový, kde se setkáváme kolegové z branže logistiky, ať už námořní nebo letecké. Na který jsem si bohužel ještě neudělal Jsi srdečně čas. Samozřejmě srdečně zván. Ale ty jsi spolupořadatel ještě jednoho turnaje víceméně hry, že jo, jednodenní memoriál Jirky Samka. To je další velká osobnost, co se týče vůbec jako přístavní logistiky a vůbec té jako intermodální logistiky spojené s přístavama. Ty jsi určitě Jirku poznal jako úplně v těch začátcích, tak řekni mi něco k Jirkovi Samkovi, protože určitě i diváci a posluchači, že ty jste byli kamarádi. Bohužel byl velký vizionář a pro československou logistiku udělal hodně. My jsme se s Jirkou vlastně spolu dělali v Čechofraktu a když se v 90. právě lábal chleba, co se týče těch různých zastoupení, takže já jsem začal dělat reprezentaci přístavu Hamburg a Jirka, který byl znalec tedy v železniční a kamionové dopravě, tak tenkrát se vlastně spojil s význačnou hamburskou firmou HLA a prakticky, co se týče Hamburku, byly tady dvě firmy, které v těch 90. letech podporovaly kontejnerový obchod nebo rozvoj kontejnerového obchodu, a sice HLA a Eurogate. Eurogate tenkrát si vyhlíd Mělník, tam začal spolupracovat s místními firmami a s místní té lokalitou a Jirka začal v Uhříněvsi svůj malinký terminál a ten kontejnerový obchod. A díky tomu, že byl tedy vizionář a jako dříč, tak
vybudoval vlastně firmu Metrans, společně samozřejmě on měl i čuch na lidi, takže si vybíral dobré lidi, kteří mu tedy pomohli k zestupu této firmy. A my jsme s Jirkou samozřejmě, protože jsme byli na jedné lodě hamburské, tak jsme úzce spolupracovali a vybudoval vlastně dneska Metrans pod vedením Péti Kyše, je jedna z největších evropských logistických firm. Intermodálních úspěšně operátorů. intermodální dopravě. Ale řekni mi, to muselo tehdy, když to vlastně začal a dotáhl to až tam, kam to dotáhl. Samozřejmě je to obrovský obdiv, to skvělá práce a v té době ale to muselo přece být, jak říkáš, hodně vizionářské, ale zároveň to muselo celkem upevnit jako tu pozici toho Hamburku, protože ono to ze začátku bylo vlastně jako namyšlené, že jo, s Hamburkem a tu pozici vlastně toho Hamburku to o to jako víc ještě podle mě v tomhle regionu jako upevnilo. Určitě, ale ten rozdíl vlastně mezi naší cestou, naší reprezentací, my jsme samozřejmě výhradně se soustředili na přístav Hamburg, to byl náš hlavní cíl. Ale ty, když chceš budovat velkou mezinárodní intermodální firmu, tak ty si nemůžeš soustředit jenom na jeden přístav. Takže vlastně Hala a Jirka Samek se svými spolupracovníky samozřejmě vybudovával další ty železniční sítě, které ať už bylo do polských přístavů, ať už to bylo do různých německých měst, přístavů Brémy, že jo, který jsou taky našimi v úvozovkách konkurenti, ale existuje asociace německých přístavů. A samozřejmě potom, když dneska vidíš vývoj Metransu směrem ať už na jih, na Koper, nebo nechci říct nově, protože ta myšlenka je starší, ale ty hedvábné cesty směrem na Dálný východ, které jsou v uvozovkách určitým konkurentem námořní dopravy, ale samozřejmě pořád toho zboží je tolik a dostatek, že to nejen uživí, ale vlastně podporuje i to, teďka se zase patrioticky vrátím tomu té hamburské situaci nebo k té hamburské lokalitě. Jo, říkám, že tam ze začátku to samozřejmě bylo minimum, že jo, v těch ostatních přístavech pro Metrans jako takový, ale bylo to hlavně primárně Hamburg, že jo. Takže to muselo hodně pomoct i té reprezentaci. Je to logicky, protože to super, všecko to bylo navázané na kontejnerový obchod, že jo. A prakticky každý námořní přístav žije s dobrým spojením se svým zázemím. Pokud můžeš být sebelepší námořní přístav, ale jakmile nemáš dobré spojení se zázemím, kde je vlastně ta jistota, že to dostaneš včas do přístavu, dostaneš to včas z přístavu, je tedy alfa omegou pro úspěšný obchod. Vem si to, když se ti navalej do přístavu velké námořní lodě, že jo, neustále, když vidíš ty sajsy těch nových kontejnerových lodí. Já když jsem začínal, tak do Ameriky jezdili 3,5 tisíc TU a to byly, a dneska máš přes 30 tisíc, že jo. Takže když se ti tohleto množství navalí do přístavu, tak alfa omega je, jak to rychle z toho přístavu dostaneš. No jak si vlastně teď to natrefil, tehdy byly skoro, dejme tomu, 7krát menší lodě nebo 6krát menší lodě kapacitně, než jsou dnes. Jak ty vnímáš vlastně, ty už to můžeš porovnat s pár dekádama tvojí zkušeností, jak se dneska díváš na tu proměnu v tom námořním biznise, protože tam se to celkem jako za poslední roky pohlo. Jak to vnímáš? Vnímáš to nějak? Máš na to jako názor? No já si myslím, že někde vždycky je ta optimální hranice. My jsme to viděli dřív i u ropných tankerů, že jo, když potom byly ty XXXL, tak ty přijdeš s velkým množstvím, protože ono je to v uvozovkách díky nové technologii,
je velmi lehké postavit, zkonstruovat velkou námořní, tedy kaveme kontejnerovou, která pojme neustále víc a víc těch beden, těch jednotek. Ale samozřejmě úzce to navazuje, že ne tak rychle se rozvíjí, když to vemu konkrétně v Evropě, železniční síť. Takže když se ti přijede velikánská, samozřejmě nikdy nevykládá ta velká kontejnerová loď v jednom přístavu, že ona má ten řetězec i v Evropě, sice loď vydělává jedině, když pluje, ne když stojí, jak se říká, takže těch náběhových přístavů by měly být co nejméně, ale nicméně nikdy nevykládá v jednom přístavu, ale i přesto je to najednou velikánské množství. To znamená, celá ta technologie, celé to zázemí těch přístavů se během těch 30 let enormně změnilo. Velké plochy odkladové, ale hlavně právě musela reagovat železnice, samozřejmě na krátké vzdálenosti tahači. Ale ty k nám z těch námořních přístavů jsou to pár set kilometrů, to znamená tady ekonomicky zásadně jsou ty vlaky kontejnerové, jak se říkalo, ty ucelené, dřív běhaly jednotlivě, dneska ty ucelené kontejnerové vlaky, který jezdí pravidelně a musí co nejrychleji se vypořádat s tímhletím technickým problémem těch nárazových lodí, nebo toho nárazového množství. Ty jsi vlastně zažil i takovou tu, dejme tomu, domácký, lokální přístup těch rejdařů. Dneska se to zase úplně proměnilo, i ten rejdařský trh, probíhají různé akvizice. Jak se díváš na tohle? Protože jsou rejdaři, kteří ve velkém nakupují, snaží se dostat do toho více logistického biznisu, nejenom do toho námořního, ale do toho dalšího procesu. Tak jak se díváš na to? Tak v námořní dopravě je to úplně stejné jako ve všech těch odvětví hospodářství. To znamená, když ten chain, když ten řetězec má co nejméně jednotlivých zprostředkovatelů, tak je efektivnější a rychlejší. Já si při svých začátcích v námořničině pamatuju ještě, že ty jsi se jako špeditor skoro vůbec nedostal do kontaktu s rejdařem, protože každý rejdář měl svýho agenta. Jo? Takže prostě i v různých přístavech, i v jednom přístavu pro různé linky, ať už třeba do Jižní Ameriky nebo do Asie, měl stejný rejdář 2 nebo 3 různí agenty. Takže ten řetězec těch jednotlivých firem v tomhletom obchodu byl pomalejší, složitější, ale bylo to daný tenkrát i tím, že ty lidé vykládali třeba 2-3 dny v přístavech. Na všecko byl čas, že neexistovala IT technika, všecko se vyplňovalo ručně. Ale vývoj je daný, zvětšovaly se nám lodě a námořní rejdaři najednou zjistili, díky těm konkurencím, říkají, na co mi tam potřebuje agenta, já si tady udělám jedno oddělení a budu přímo se zákazníkem. U těch velkých firem už to bylo tak daleko, nebo dostává se tak daleko, že rejdaři rovnou mluví s Volkswagenem, mluví tedy s těma velkýma producentama, s těma velkýma firmama a úplně vyloučí jakýkoliv mezičlánek. A když si tedy zase zalistuju v té historii, řekl jsem, že jeden z prvních tady byl Hapag-Lloyd, pomáhal jsem kolegům z Maersku zakládat tady zastoupení Maersku a právě rejdař Maersk byl jeden z těch prvních rejdařů, kteří vlastně šli potom přímo, zastoupení šli přímo k zákazníkům. Jo? A ten trend se samozřejmě rozvíjel dál, že dneska vlastně máš v České republice i na Slovensku spousty přímých zastoupení námořních rejdařů,
kteří si vlastně už ten svůj trh obhospodařují sami a vylučují ty menší špeditéry nebo celkově ty logistiky. Ale je to zase daný je to daný tím, že zase ty velké firmy hledají přímé spojení, ale práce pro ty menší logistické firmy, pro ty špeditéry je u těch menších zásilek, kde jsou zdaleka víc efektivnější, flexibilnější než nějaký korporáty. A myslíš si, že je to dobře jako z toho pohledu, že ti rejdaři vylučují ty mezičlánky, ty spedice? Je to jakýsi podle tebe přirozený vývoj, nebo je to nějaký hon za ziskem, nebo co v tom jako z tvého pohledu? Je to efektivita vládne světem a jestli je to dobře, špatně. Já jako špeditér vždycky s plačícím okem jsem sledoval nebo sleduju, že ta naše branže trošinku vlastně v některých momentech zkomírá, ale je to prostě i v rámci IT techniky, jak se úplně jako změnil styl té práce. Dneska v té špedičtině nebo v té logistice ty máš mladou generaci, kteří jsou ty kluci nebo děvčata znalé té odbornosti, ale už mají i velké znalosti v té IT technice a dneska ty programy práce se zákazníkem, analýzy těch zákazníků probíhá zdaleka rychleji, než ty, když si oběh pár firem, udělal si poznámky a říkal si, hele Pepa, jak to tady a tohleto. Dneska to AI hodíš a hodí ti to vyhodí samo. Jo. Ale zase, ale zase ty vztahy, že jo, byly jinde. Ne, dneska je to na úkor budování těch vztahů. Ano. Teoreticky. Já jsem pořád zastáncem těch jako podpory těch mezilidských, že přes tu obrazovku bez ty prostě ten biznis ztrácí nějakou tu lidskost. No. Jako ty k tomu potřebuješ, samozřejmě, to je bez debat. Potřebuješ analýzy, potřebuješ data, to jako o tom žádná. Ale jak si mnozí lidi mysleli v covidu, že to občůráme a přestaneme se stýkat, což byl takový pocit najednou, že najednou to jde i přes počítač, přes tu kameru, tak po nějakých těch měsících, roku, dvou, to vlastně zase zpátky spadlo na ty vztahy a lidi se chtějí potkávat a chtějí o tom debatovat a diskutovat, protože i ta diskuze vede ve finále k nějaké myšlence, nejenom ty data. Že jo? No, já říkám, asi jsem stará škola, takže já na ty mezilidský vztahy, to je alfa omega biznisu, jo, tak ale samozřejmě určitý ten trend nemůžeš tomu zamezit, protože ten biznis je hrozně rychlý, že jo, díky té IT technice, vyhodnocování, všechno a samozřejmě i tlak konkurence, tak jak říkají, to chtějí rychle odčůrat. Prostě chtějí se rychle dostat k tomu biznisu, no. Ty jsi v podstatě v životě potkal spoustu lidí a spoustu odborníků v branži, ale kdo tě tak jako nejvíc inspiroval? Nebo čím ses nechal nejvíce inspirovat v té logistice a v té tvojí kariéře? Tak i když to začnu od začátku, jak jsem říkal, tak v Čechofraktu jsme ještě měli pár takových těch vedoucích oddělení, kteří pocházeli z té staré špediterské školy a tenkrát v Československu to byl Schenker. Takže já vzpomínám z něho na svý starý učitele, pana doktora Šírka, Luďka Pečivu, prostě bylo jich pár, který tě dali ty základy. Samozřejmě byla to jiná škola, patřila k tomu i Kořalečka, protože vždycky byl čas, jak jsem říkal, ten biznis
probíhal zdaleka pomalu, tak ty lidi měli více času na ty ostatní věci. No a pak jako pár kolegů, když jsem pracoval v Hamburku, kteří tělovně, ale vždycky to byly typy lidí, kteří měli takový ten lidský vztah k tomu biznesu, že, kteří pěstovali právě ten vztah a byli přímí. Já jsem tomu vždycky říkal, nebo říká se tomu ten hanzeatický styl, protože se říká, že Hamburg není německý, ale je internacionální. Jo. A ta internacionalita toho Hamburgu je i dána, nebo byla i dána těmi lidmi, kteří byli takzvaní ty Hamburáci nebo ty Norddeutsche. Takže něco na tom je. No. Takže já říkám, abych konkrétně prostě ovlivňovali tě vždycky z mého hlediska ty dobří lidé, kteří byli odborníci, ale měli kousek toho lidského pochopení, to srdíčko. Mm-hmm. Si myslím, že každý ten přístav dneska je takový internacionální, že jo, jako mezinárodní, že oni, já jsem to poznal i vlastně jako Van Verpa, že vlastně ti lidi jsou jako světoví. Přesně mají tak. Prostě ty kontakty po světě a hlavně i ten přístav se tak jako chová. No, ve finále, že ty přístavy jsou v tomhle jako specifické a odtrhnou se vždycky podle mě od toho zbytku té republiky nebo té toho země. vnitrozemí. Ano, je úplně jiná, jako, nebo ne úplně, ale je tam vidět ten rozdíl. Ta internacionální mentalita, to máš pravdu, že v každém přístavu, že protože ten denodenní styk vlastně s tím zahraničím a podobně, tak je to trošinku, mají říkat ve všech těch námořních přístavech a dalo by si říct, všude člověk má díky svý dlouholetý práci kolegy a pokud to byli ty lidi přímo z těch přístavů, tak vždycky byli, nebo převážná část byli jako otevřený světu internacionální. Jo. Když zazpomínáš trošku zpátky, co byla tvoje největší taková výzva v životě? S čím ses tak jako myslíš teďka odborně, v odborně? Může to být klidně i v životě, i odborně. Záleží, o co by ses jako s náma rád podělil. Ne, já si myslím, že velká výzva právě byla, když jsem získal ten post toho vedoucího přístavního zastoupení, protože prakticky si budoval něco na zelený louce, něco nového a byl si součástí vlastně procesu, s kterým jsme neměli zkušenosti. Takže to bylo a denodenně si se jako něčemu novému učil, něco nového si objevoval a to myslím, že byla epizoda mého života, která vlastně pozitivně ovlivnila celý ten můj vývoj a já na to hrozně rád vzpomínám. A na jaký projekt nebo iniciativu třeba zpětně si nejvíce jako hrdý, ať už to je v rámci práce nebo v rámci nějaké komunity? Já si myslím, jak jsem se zmínil, právě ta práce s mladými špeditéry a prakticky umožnění pravidelné umožňování té mladé generaci, setkávání se s tím denodenním kšeftem v přístavu, to naše školení, které jsme dělávali a prakticky my jsme nejen to dělali i v přístavu Hamburg, ale zvali jsme i odborníky na spedici a námořničinu do Česka a Slovenska a spolupracovali jsme jak s Vysokou školou ekonomickou, s Radkem Novákem a s panem profesorem Pernicou a potom i s chlapcema z Vysoké školy v Žilině. Takže tam, kam jsem i pravidelně v těch 90. letech pravidelně dojížděl přednášet. Takže právě i tyhle ty styky s tou akademickou
půdou a kdy si vlastně i připravoval už, a dneska je to obvyklé, že ty velké a chytré firmy si už vyhlížejí studenty na školách, platí je, sponzorují je, protože vycítějí, že si ho mohou a vychovávají ho a přitáhnou. A tohleto vlastně my jsme dělali taky, že jsme vlastně chodil jsem přednášet jak do Žiliny, tak i tady do vysoké školy, na vysokou školu ekonomickou v Praze a už jsme vlastně ty mladé studenty vtahovali do toho praktického života, protože víš, že sám student obklopen takovou akademickou půdou je občas odtržen od té reality a ten přechod právě z té studentského prostoru do toho reálního života pro ty studenty bývá někdy těžký, někdy až frustrující, tak je lepší právě už ty studenty na té akademické půdě přímo ve škole zblížit s tím reálným životem, s těma reálnými problémy těch jednotlivých firem. Což se dneska děje prakticky normálně, nebo už je to zažitá praxe, ale v těch 90. letech vlastně jsme byli jedni z těch průkopníků, kdy jsme tohleto umožňovali. Mhm. Bylo to dané i tím, že byli i dobrý, že to bylo financováno z Hamburku a že tenkrát vlastně i ten trend v Hamburku byl soustředěn na tu střední a východní Evropu. Dneska ten Hamburg vlastně už vzhledem k tomu, že už jsme součástí Evropské unie, už jsme součást této rodiny, tak je spíš ty soustředění je třeba na Dálný východ nebo v jiných relacích. Jednu takovou otázečku takovou na tělo. Ty jsi byl spjatý samozřejmě s Hamburkem skoro jako většinu své kariéry životní. A kdyby za tebou přišel teď někdo z jiného přístavu, dokázal bys být nevěrný a věnovat se jinému přístavu? Takhle nevěrný? Nebo nechci to tak jako, ale dokázal bys si já jsem logistik špeditér a pokud by to prospělo českému hospodářství nebo jakýmukoliv, tak samozřejmě, protože ta realita je taková, že neexistuje jenom přístav Hamburg. A samozřejmě ty ve svém čistým svědomím špeditéra musíš vybrat pro svého zákazníka to optimální. A to optimální, když to zpátky na tu otázku, zrovna nemusí být přístav Hamburg, tak proč bych jako odborně správně neporadil? Mm-hmm. Jo, takže tohle to je... Mě zajímalo jenom, jestli jako dokážeš, protože to, jako nemyslel jsem to jako zlé, nebo... Já jsem Čech. Ale spíš, jak když to máš v srdci, že jo, jako tu práci pro tu jednu společnost a prožil si tam jako spoustu let a půlku svého pracovního života, tak je těžké, že jo, potom kývnout na třeba nabídku někoho, kde by to víceméně už nebylo to, co si jako kdyby budoval předtím. Je fakt, že moje srdce je v Hamburku, ale zase musíš mít určitý jako postoj profesionální a ty nemůžeš zákazníkovi říct, hele, Hamburg, nebo jedno místo. Vem si to, dívali jsme se včera na fotbal, na profesionální... Teď jsem se chtěl na to zeptat. Na profesionální fotbalisty. Seš profesionální fotbalista, seš nájemní dělník, který odvádí práci, za kterou seš placený, tak ty musíš být schopen hrát jak za Plzeň, tak za Slávy. Nebo za Spartu a za Slávy. A nebo za Spartu a za Slávy, jo. Nechápu, jako, pokud se tváříš jako profesionální sportovec, říct, já jsem zarytej tohleto, já bych nikdy nehrál za jiný klub nebo to. A ejhle. Ne, seš profesionál, jasně. Tak se musíš profesionálně chovat.
Ale už mu prominuli prý, takže... Už ho vzali na milost. Už ho vzali chorýho na milost. Stačí zaskórovat. No a vidíš, odvedeš dobrou práci a jsi za to zaslouženě pochválen. Jo, tak to chci říct, že určitě profesionalita musí být na prvním místě. A to samé platí pro biznis. No. A to platí v celém životě. Jo. Jakou nejlepší radu jsi kdy dostal v životě? Jaká byla rada, kterou jsi kdy jako dostal? Ta nejlepší, plus minus. Mohlo jich být samozřejmě víc, ale když bys měl vypíchnout jednu... Teď těžko teďka specifikovat, ale určitě vždycky být upřímný a čestný. Ať už to bylo od rodičů, ať už to bylo od kolegů, od mých mentorů a podobně. Takže vždycky vnímat to, aby si se nikdy nestyděl to, co si udělal. A to platí, jako říkám, v profesionálním životě, jako v osobním životě. Není nic horšího, když v biznise nebo v životě potkáš podrazáka. Přesně tak. Souhlasím s tebou a podepisuju vlastní krví. Nicméně ještě zpátky k tomu tvojemu působení v Hamburku, protože Česko, spoustu lidí má i spojené Česko, že má nějaké to nábřeží, že jo, v Hamburku. My jsme se toho u snídaně lehce dotkli, ale jestli bys přiblížil teda, jakou to mělo roli dříve a jakou to dneska sehrává roli pro Česko jako v dnešní době. Jo, jestli vůbec nějakou. Tak s touhleto otázkou jsem se já potýkal celou řadu let. Takhle jenom v krátkosti, tenkrát Československo jako v rámci reparace získalo v Hamburku v roce na základě Versajské dohody, která byla podepsána 1929, tak dostalo pronájem 2 území v přístavu Hamburg na 99 let. Pronájem není to exteritoriální, to znamená, že tam platí na těchto územích, nebo platili německé právo. A bylo to na základě těch reparací, aby Československo jako zemský stát měl volný přístup k moři. A byly to 2 území, jak jsem říkal, jedno bylo v přístavu Hamburg a jedno bylo v přístavu Štětín, který byl ještě tenkrát německý nábřeží Eva. A po druhé světové válce jsme nábřeží Eva vrátili Polákům, ale ponechali jsme si území v Hamburgu a mělo to výhodu tenkrát v té době, že jo, železná opona, mohli jsme tam posílat české pracovníky, pronajímali jsme toto území za určitý výhodný obnos. Pro přístav Hamburg to bylo taky výhodné, protože vlastně mělo styk se zemí za železnou oponou, umožňovalo to nebo zlehčovalo to určitý obchod tím, že vlastně tenkrát ještě byl Freihafen, byly celní předpisy, takže v dobách dřívějších i krátce po revoluci, kdy byla říční doprava, protože tam převážně se tady vozilo, využívala říční doprava, tak to mělo určité výhody. Já se domnívám, že v současné době, kdy Česko je součástí Evropské unie, to už takový význam nemá. Dokonce se uvažuje, co jsem informován, o výměnu tohoto území. Dříve toto území, nebo to území, které jsme dříve dostali, je dneska už ve středu města, takže velké průmyslové nábřežní akce, překlady a podobně tam stejně jako nemůžeš provozovat. Nebo nedávno, když Hamburg usiloval být olympijským městem, tak dokonce na tom území měla vyrost olympijská vesnice, olympijský stadion,
takže tenkrát jsme to mohli tedy výhodně seměnit. Hamburg tenkrát prohrál s Londýnem, takže se tohleto utichlo. Nyní, pokud jako česká strana bude chtít využívat nějaké hospodářské činnosti přístavní, tak je jí nabízeno výměnou nějaké území, ale já se domnívám, že už to vůbec jako nemá žádný takový obchodní význam, hospodářský význam, takže asi jednání probíhají, jestli se vymění toto území za výhodnější, kde by si mohl jako provozovat nějakou logistickou činnost, k čemu vlastně na základě Versajské dohody bylo toto území určeno. Je rozhodnutí tedy ministerstva dopravy České republiky, respektive to je pověřen, myslím, ředitelství vodní cest, vypracování různých projektů, ale já myslím, že to už v současné době už není pro Česko efektivní. To vlastnit dál to území. Když tak se tam můžeme jezdit koupat třeba. Aby to nepadlo jako v Séně. jo. Ekola. jo. No, nicméně ještě jedna takový dotaz. Ty jsi byl samozřejmě v rámci svojich činností také účasten i v různých svazech a obchodních komorách a tak dál. Jenom jestli můžeš no tak my jsme, jak jsem říkal, když v těch 90. letech hamburská reprezentace podporovala samozřejmě velmi ten obchod české nebo Československa, potom potažmo České republiky s Německem. To znamená, že jsme byli aktivní ve smíšených jednáních česko-německých a naše reprezentace byla jednou ze zakladajících členů Česko-německé obchodní komory. Ano, a tam i jako v penzi pořád jako docházím, s kolegy se velmi dobře spolupracuje. Tradičně jsme tedy byli členy svazu českých špeditérů nebo logistiky a spedice a logistiky České republiky. Jsme členy, pokud vím, tedy reprezentace i na Slovensku svazu špedice. Já jsem po 2 volební období působil jako i člen představenstva Českého svazu spedice a logistiky. Byli jsme aktivní v hospodářské komoře České republiky a svazu průmyslu. Tam v těch odděleních tedy převážně vodní dopravy a dneska je to vlastně svaz dopravy. Že jo, svaz dopravy je součástí svazu průmyslu a dopravy. Takže a to bylo i velmi nutné a ku prospěchu tedy akcí, které jsme dělali jako reprezentace, protože samozřejmě ten institucionální charakter je velmi důležitý. A to bylo vlastně taky taková ta cesta v těch 90. letech, kdy aktivita obchodních komor, to Kammerswesen, jak říkají Němci, u nás nebylo rozšířené. Že? Sice byla Československá obchodní komora, ale tam převážně byly silný velký podniky, ale pro drobný nebo jednotlivý firmy to nemělo žádný význam. Ale teprve potom ta důležitost a ten smysl práce těch obchodních komor jsme se učili a zase řeknu, že jsme se to tady učili právě, kde je to velmi silné a rozšířené v Německu a myslím si, že dneska tyto, ať už svazy český nebo slovenský, tyhle ty savovský odvádějí velký kus dobré práce. My jsme se bavili o námořničině taky lehce, dneska u snídaně a natrefili jsme na námořníky. A tak ty jsi mi k tomu něco říkal, jsem se tě ptal, jestli jsi jako potkal nějaké námořníky v průběhu té své kariéry.
Jo, takže se změnila struktura zahraničního obchodu a dřív, když se dovážely suroviny ve velkém množství, tak se využívala dříve existující československá námořní doprava. To znamená, že se to byly čártry, že jo, kdy se pronajímala celá loď a většinou tedy československá námořní plavba měla ty balkeriéry, jak jsem říkal, různé tehnojiva, tak člověk se dostal do styku, měl v přístavech přímý kontakt, ať už tedy s velícím námořním důstojníkem, s kapitánem, s posádkou. A jak jsem ti říkal, ty jsi ze Severní Moravy, takže velká část námořníků právě pocházela z těchto oblastí, což mě velmi překvapilo. Jo. Jo, i ten, asi ten život rázovitý jim vyhovoval. Slovy klasika. Má jednoduché, že jo? Určitě, nemají to ani námořníci, ani ta rodina, ani ty manželky, ale je zajímavý potom, když jsi se setkal a hovořil jsi s těmi námořníky, tak oni se k tomu přizpůsobili. Oni mustrovali, nebo já nevím, kdo byli půl roku, pak se vyměňovali. Je to zajímavý rodinný život, který asi nezvládne každá rodina. No. Ty jsi byl teď nedávno na výletní lodi, nebo nevím, jestli nedávno, ale říkal, že jsi vyzkoušel výletní loď, tak jaký to byl pro tebe zážitek? Velkou výletní loď. Velkou výletní lodí MSC jsme s manželkou projížděli Středomoří. Bylo to tedy zajímavé, 3,5 tisíce lidí najednou, viděli si krásný města, říkám, se objížděli zajímavé města po Středomoří, ale můj šálek čaje to není. Jo, protože představ si 3,5 tisíce lidí najednou se vylodí, přistaví autobusy a hurá do města. Sice jako život na té lodi maximální luxus, já rád ráno plavu, takže jsem tam bazénky, všechno, ale já se radši projdu po horách v klidu sám. Jo. A nebo si sám procestuju ty města, spíš jsem takový na tu individuální turistiku. Ale říkám, někdo to má rád, mám kamarády, kteří jezdí pravidelně na tyto velké tedy kruzojery a Jak teďkom probíhá tvůj aktivní důchodcovský v uvozovkách den? Hele, říkají si důchodci, že nemají čas, že víš, proč nemáme čas? Protože všechno děláme pomalejc. To bylo dobrý, to si vlastně říká, protože když jsem tě naháněl, aby jsme si jako vystřihli rozhovor spolu, tak já jsem ti volal vlastně několikrát a vždycky ráno jsem zkoušel a Bob mi říká do telefonu: Marťas, já ti zavolám později, já teď zrovna hraju golf, asi 4krát po sobě. Samozřejmě snažím se sportovat, snažím se, jsem ve styku s celou řadou tedy kolegů z logistiky, jsem rápé celý život, jsi vlastně mezi lidma, tak přece během důchodu to jako nezrušíš a samozřejmě i styk s mladší generací, furt se musíš učit, neustále se zájmem sleduju vývoj, takže nejen sportem se stýkám s kolegy z logistiky, ale samozřejmě občas skočím tedy na tu smíšenku na Česko-německou obchodní komoru a říkám, jsem pořád jako s aktivními špeditéry logistiky jsem ve styku a to mě drží při životě. Jo, tak jako člověk asi má být aktivní v každé situaci životní a v každém období. A co by si tak na závěr vzkázal jako posluchačům, těm logistikům, kteří nás budou poslouchat a dívat se na nás, ti už, co nás znají, i ti, co nás neznají, co by si jim tak na závěr jako od sebe, od srdce vzkázal? Dělejte svůj job s láskou a pochopením. Víc nemůžu poradit. OK.
Dobře zakončené. Já ti děkuju, Bobe, že jsi udělal čas, teda, že jsi jeden den teda škrtl ten golf z kalendáře. Ne, já děkuju moc za návštěvu. Dobře víš, že jsme v dobrém kontaktu a já si myslím, že tvé počiny právě kolo, tvé příspěvky já pravidelně tedy sleduji. Měl jsi tam několik mých dobrých kamarádů a myslím si, že i tohleto je velmi záslužná činnost pro tu naši komunitu logistiku. Děkuju, toho si vážím moc a jsem rád, že to taky vnímáš teda. Takže ještě jednou díky moc za skvělý rozhovor a skvělý strávený včerejší večer a dnešní ráno snídaně plus rozhovor, tak myslím si, že máme na co navazovat. Já ti taky moc krát děkuju a přeju hodně štěstí do další práce. Díky moc. Ahoj.